o tom, že chemie nejsou jen vzorečky a výpočty, ale že chemie je všude okolo nás, vás přesvědčí stejnojmenná expozice v Národním technickém muzeu. Úvod do té expozice tvoří časová osa, což musí být, protože mám ráda, když se vymezí milníky v daném oboru, které posunuly daný obor dopředu. A poté následuje tady podle toho vzorce chemie kolem nás tematicky voda, vzduch, hygiena, potraviny. Návštěvníci si mohou během prohlídky vyzkoušet i řadu zajímavých věcí. Mohou sami vyzkoušet třeba měření pH, co to vlastně je, že si mohou najít aditiva, která znají pod názvem Ečka, že ne všechna jsou škodlivá a mohou si dokonce podle svých svačin a seznamů najít, co tam vlastně mají. V expozici najdete i zajímavosti o výrobě antibiotik nebo antivirotik. Na jejich objevení a vývoji má lví podíl i chemik Antonín Holý. Další část výstavy se věnuje materiálům a popisuje, jak se během let sklo, kovy nebo plasty vyvíjely a zkvalitňovaly. To znamená, jak se vyráběly, upravovaly, co se z nich dělalo, jakým způsobem se užívají, proč se recyklují, jak se recyklují, jak vypadají ty výrobky a jaké jsou vlastně ty následné problémy s jejich produkcí. Na expozici navazuje i stálá výstava, která popisuje historii kontaktních čoček a představuje přínos českého vědce Otto Wichterleho. Jsou to přístroje, s kterými pracoval. Je tam vlastně kompletní linka na výrobu kontaktních čoček způsobem soustružení. Kontaktní čočky, které on vymyslel, vyráběl tehdy odstřeďováním. Známá je taková ta historka, že je vyrobil doma na stroji, který měl sestavený ze stavebnice Merkur. V rámci odborných programů této expozice můžete navštívit i speciální laboratoře.